ze sbírky Dům Bosého, Paseka 2004. Čtenáři, měj se na pozoru. Čtenáři, měj se na pozoru. Nejez tuto knihu. Kdo by tuto knihu snědl, tomu naběhl by obličej a kůže po celém těle nabubřela, rohovka v oku zčervená a zornice velmi se rozšíří a oko bude vypoulené. Kdo by tuto knihu snědl, uvidí vše černo a dvojitě, bláznivě viděti bude a zazdá se mu, že vidí před sebou divé mužíky poskakovati. Nejez tuto knihu. Sedmiletý Martin H. se jednou z rána vkradl do komůrky, snímal pokličku za pokličkou, až našel tuto knihu a již rukou nabírá na pochutnanou. Ale co to? Je bledý z nenadání. Klade hlavu na polici, vyvaluje oči, koulí jimi do stran, počíná třeštiti. A již ho není. A jindy. Do bytu manželů K. byl povolán lékař. Jaké bylo jeho zděšení, když spatřil, že muž je již mrtvolou. Manželka vřeštěla a mluvila pomateně. Za bedlivé prohlídky ložnice byl pod matrací nalezen pytlík s touto knihou. Muži zachtělo se v noci mlsati a lehkomyslně se do ní pustil. A jindy. Paní D. slavila jmeniny. Pozvala k obědu své dvě sestry a i jiné příbuzné. Zanedlouho počali si hodovníci stěžovati, že je jim jaksi nedobře, že dostávají závrať. Ošklivost, zvonění v uších, třesení údů. K tomu přidružil se mrazivý pot, paměť a zrak se kalí, dostavují se mdloby. Narychlo přivolaný lékař předepsal lechtání jícnu a tření silným octem, ale bylo již pozdě. Paní D. přimíchala do polévky z neopatrnosti tuto knihu. A jindy, 44-letý P.B. se svou manželkou požili k večeři uvařených kořenů této knihy. Byl on toho mínění, že kniha jest jedlá. O půlnoci se oba probudili, běhali jako zběslí ve tmě po bytě, rozbili si přitom hlavy a v obličeji byli velmi zohaveni podlitinami. Usilovným vařením kořeny naštěstí pozbyly nejprůčí své jedovatosti a přivolanému lékaři se podařilo nešťastníky zachránit. Ale již nikdy nebyli tíž. Čtenáři, měj se na pozoru. Nejez tuto knihu ani vařenou. Klíče ve výčepu. Volvox Globator 2000. Radostně jsem tu hýkal, když ze mě padal výkal. Ser rychle, ser tiše, jsi sledován. Soudruhu, neposer nám mikrofon. Trpíte zácpou? Poslouchejte Miloše Zemana každé ráno v 6:45. Ad acta, Torst 2006. Ne, že by měl Dick něco proti studentkám výtvarných umění. Vadili mu lidé obecně. Je ovšem pravda, že čím mladší, tím ho dráždili víc, podle jednoduchého pravidla, že čím blíže datu narození, o to déle budou hyzdit svět svou přítomností. Staří nebyli o nic víc apetitlich, ale měli jednu polehčující okolnost. Už si dlouho vyskakovat nebudou. Ne, že by si Dick dělal iluze. Za jednoho, podívejme, pan Dick, to je počasíčko, co? A jak pak se daří? Vedle Dicka stěžkla, usedla tlustá růžolící důchodkyně s šátkem na hlavě, to už bylo dnes vzácné, a poloprázdnou, potažmo poloplnou igelitovou taškou. No však víte, paní Procházková, Dick se nenápadně očoupl. Slyšel jste to? Paní Horákovou prý porazilo auto. Ale je to vážné?
Vážné nebo ne, je z toho mrtvá. Mrtvá jako neboští císař pán. Ještě prý doklopítala domů, otevřela dveře a bác bylo po ní. Nemohla chudák dýchat a oči měla do kořán. Ne, že by si Dick dělal iluze. Za jednoho zesnulého přikvačili na svět 2,2 exempláře nové havěti. Oči mrtvých dodávají třpit hvězdám, řekl. Přísloví 125.8 řekl. Dick měl ve zvyku pronášet sentence z vlastního kadlubu, které krášlil podvodnými zpravidla biblickými zdroji. Už dávno pochopil, že v Česku se za nejsazší projev inteligence považuje opakování toho, co už někdo někdy řekl. Kdysi v hloubi minulého století se ke svým sentencím hlásil, jak já vždycky říkám, a nikdy se mu nedostalo jiné reakce než rozpačitého úsměvu. Jednou ho napadlo dodat kniha Rut 4.6. A hle, pohledy v úkol zazářily, ženské uznale, mužské závistivě. Od té doby tak činil pokaždé. Noc je předzvěstí jitra, Levitikus 2.10. Pravil, zvedaj se ze židle a upouštěje podnikový večírek. Kopej v písku a nalezneš sebe sama, Kazatel 17.5. Nabádal kolegyni v práci, na níž si dělal zálusk. Otec mocným hlasem volá běda, syn jej neslyší. Gilgameš, zpěv třetí. Utěšoval souseda, který se stěžoval na chování pubescentního potomka. Ani tentokrát se to neminulo účinkem. Procházková radostně zafunila a pohlédla na Dicka obdivným zrakem. Vy umíte vždycky tak všechno říct, usoudila. Zrovna převčírem jsme o tom mluvili s Járou, jako manželem, víte? Pan Dick umí vždycky tak všecko říct, říkali jsme si. A kolik toho zná? Ano, otázal se nepřítomně Dick. Jára říkal, že byste si rozuměl s naším Tydíkem, jako synem, víte? On teď podniká, pronajímá lodičky u mostu revoluce. A kolik toho zajímavého zná? Hlavně z minulosti, všelijaký ty bitvy a války a kde co bylo podepsané a tak. V klavičce se šinul další stařík. Na hlavě měl rádiovku, to už bylo dnes vzácné, a v ruce držel poloplnou iglitovou tašku. To je počasíčko, hlaholil stařík v rádiovce. Jak pak se daří? Dick se zachmuřil. Jestli to takhle bude pokračovat, jeho oblíbená lavička se promění v přidružený domov důchodců. Stařík v rádiovce dopadl vedle Procházkové, ta se přišoupla k Dickovi, ten se nenápadně očoupl. Hotová osada havranů, pomyslel si záštiplně. Jestli pak už to víte, paní Horákovou porazilo auto. Zrovna o tom s panem Dickem mluvíme, chudák ženská. Ještě prý doklopítala domů a oči měla do kořán. Pan Dick říkal, že oči mrtvých dodávají třpit hvězdám. Řekl stařík v rádiovce. Bez uvedení zdroje nestála replika za nic. Viktor Dick se opíral o zábradlí mostu revoluce a pozorně naslouchal Tydíkovi, jenž o 7 metrů níž hustil do nějakých dvou buchet jeden letopočet za druhým. Viktor Dick poslouchal tak říkajíc s profesionálním zájmem. Chrlení letopočtu je v Česku úspěšnou variantou citování neexistujících zdrojů, které před léty zvolil za společenskou strategii Dick. Kdo si pamatuje letopočty, nemůže být úplně blbej, soudí národ. Nenásilné vnášení historických dat do hovoru svědčí vedle pronikavé inteligence i o živém vlastenectví dvojnásob potřebném ve chvíli, kdy bruselští technokraté zamýšlejí sešlápnout český lid byrokratickým křápem evropanství. Memorizaci historických letopočtů se zkrátka v Česku věnuje tak vášnivá pozornost, že kromě dat si Čechové nepamatují nic. Zvolili Dick biblické zdroje spíše než historická data, bylo to ze dvou důvodů, které spolu ostatně souvisely. Výrazně menší konkurence ve zvoleném oboru vedla k tomu, že zářil o to osamělej a současně mu nehrozilo nebezpečí, že ho někdo začne opravovat.
Kromě toho tu byl ještě třetí, byť podružnější důvod. Na střední škole měl spolužáka Šprta, Šplhouna, Premianta a Práskače, kterého upřímně nemohl vystát a jenž odříkával letopočty jak násobilku. Jmenoval se Karel Krejčí a bylo lze na něho posměšně pokřikovati. Káká, kaká, ale taky nás pěkně sere. Karel Krejčí to později dotáhl na psychologa a autora popularizačních spisů o paměti a mnemotechnice. Vymyslel dokonce jakýsi univerzální mnemotechnický klíč, spočívající v převodu souhlásek na číslici. Pomocí takzvaného můstku, v němž byly letopočty převedeny do slabik a slov, si mluvčí mohl vybavit jakékoliv datum. Roku 1620 ku příkladu odpovídal můstek Noci se boj, roku 1670 byl to učitel, roku 1415 poleno hoří a tak dále. Z kraje 70. let byla metoda experimentálně zavedena do výuky prvního ročníku tří středních škol v Brně, avšak záhy vyšlo najevo, že mladí mluvčí, nechápajíce metaforický význam daných sentencí, měli větší problémy se zapamatováním můstku než vlastního letopočtu. Většina z nich můstky spontánně korigovala na základě vlastní dialektiky. Učitel hoří, boj se polena, bylo to v noci. A docházela k naprosto scestným historickým konkluzím. Proslulou v profesorských kruzích se svého času stala písemná práce jakéhosi nešťastníka, který metodou Dr. Krejčího dospěl k závěru, že bitva na Bílé hoře se odehrála v roce 6702. A protože šlo o studenta přemýšlivého, jehož nesmyslnost sdělení okamžitě praštila do očí, dodal po krátké úvaze upřesnění před naším letopočtem. Já bych se ještě zeptala k Europeánám, z čeho jste čerpal, když jste všechny ty absurdní detaily uváděl. Dnes bych vás podezírala, že jste opisoval Wikipedii, ta tehdy ještě v roce 2001 neexistovala, když to vyšlo. No, já, ty Europeána, myslím, čerpají především ze stereotypů, že jo, na který narazíte zhruba všude, že jo, v novinách, v učebnicích dějepisu, v lidové četbě 19. století a tak dále, že jo. Ale tam jsou přesná data. No tak data jako, jsou jako z těch učebnic, řekněme, že jo, ale ty stereotypy, myslím, dodávají, nebo to byl aspoň ten úmysl té knize dynamiku. V momentě, kdy se ty stereotypy začnou chovat jako tradiční románové postavy, to je v okamžiku, kdy vstoupí do konfliktu, kdy jsou konfrontovány s jinými stereotypy, kdy musí čelit jiným dalším stereotypům a tak dále. V tom, myslím, spočívá dynamika toho textu. No, co se týče tedy těch detailů, těch dějových elementů, to znamená těch mikropříběhů, řekněme, že jo. No tak ty pocházejí stejnou měrou z mé paměti, neboť jsou věci, které vám utkví jednou provždy v paměti. Letopočty. A, no letopočty ty jsem opisoval, že ne. Já jsem měl na mysli ty absurdní detaily, což jo. No a stejnou měrou nicméně z mé fantazie, poněvadž jeden z úmysl té knížky bylo setřít jaksi hranice mezi nefikcí a fikcí, to jest mezi tím, co se odehrálo a tím, co by se bývalo, bylo, mohlo odehrát, že jo, v rámci daného kontextu, v rámci dané materie. Čili mě pokaždý znovu zaujme a potěší, neboť to je doklad toho, že ten pokus vyšel, když narazím na nějaký článek nebo studii, v níž dotyčný nebo dotyčná zdůrazňuje jaksi tu faktografičnost Europeán. A zpravidla je to srovnáváno s příhodnou chvílí, a která je zdůrazňována jako jakási románová tedy záležitost. Ve skutečnosti ta příhodná chvíle čerpá víc z archivních, to jest tedy faktografických materiálů, než
než ta Europeana. Že? A oni si s tím knihkupci dost často nevědějí rady, jako kam to zařadit. Včera jsem byl v akademii, v knihkupectví, tedy akademie, a našel jsem se tam v rajonu historie, což mě pobavilo. A například došlo k takové anekdotě v Bulharsku, kde ještě než ta knížka vyšla, tak si objednalo asi, já nevím, 12 výtisků ministerstvo školství bulharské, které tím chtělo zaplavit tedy univerzity a snad střední školy. A stačil jim skutečně tedy ten název. Plus pak jsem se zpětně dozvěděl, že pro ně byla, zdá se, jistou zárukou, že to psal člověk z postkomunistické Evropy, čili člověk, který vidí ty dějiny obdobně jako oni a zároveň, který žije už dlouhou dobu, tedy v zahraničí, na západě, čili by měl mít tedy ten odstup a ten přehled. Čili nakladatel, který původně plánoval pouhých 1000 výtisků, jako musel zdvojnásobit nebo strojnásobit díky tedy ministerstvu školství bulharskému. No, čili dneska se z toho študáci učí dějepis. No. To mě připomíná, teda to mě vlastně navozuje můstek k další otázce. Vy jste v rozhovoru zase v souvislostech uvedl, že vaši knížku Ad acta jste přemýšlel, protože jste přemýšlel o tom, že byste ji pro francouzské vydání přepsal, aby nebyla o české blbosti, ale o francouzské blbosti. A protože české blbosti my tady máme, zvlášť v poslední době, velice mnoho, tak možná by nás taková paralela s nějakou francouzskou blbostí potěšila, jestli nemůžete uvést, jak jste to tady zamýšlel přepracovat. Já bych měl tendenci to upřesnit v tom smyslu, že ta kniha je patrně, teda ne patrně, zcela jistě také o blbosti, ale v mých očích teda přinejmenším nikoli prvořadě. Jo. Ta blbost, to je ta náplň, to je ta nádivka, to je ten obsah. Že jo. Obsah a smysl jsou dvě velmi různé věci. V mých očích začíná literatura, v tom jsem patrně tedy dědic francouzského pojetí té literatury, začíná tam, kde končí právě ten obsah. Že jo. Literatura má-li být literaturou a nikoli tedy pouze četbou, nevypovídá o realitě, respektive se musí pokusit tu realitu nějakým způsobem transcendovat. No, vrátíme-li se tedy k té nádivce, tak je to rovněž tedy o blbosti, no a protože píšu česky a protože tedy tu českou blbost znám nejdůvěrněji, tak je to o české blbosti. A v tom rozhovoru tedy říkám, že jsem se skutečně zabýval myšlenkou využitého překladu k nějaké adaptaci do kulturního prostředí, do těch kulturních kódů, že? A pak jsem to zavrl, poněvadž by s tím byla velká práce. Jak se projevuje, jaký je rozdíl mezi českou a francouzskou blbostí? Já jsem tak dalece jsem to o tom neuvažoval, že? Ale tak jako spontánně bych nejspíš řekl, že francouzská blbost je jaksi státotvornější, jo? Jaksi rétoričtější, jaksi veřejnější, méně důvěrná. Že jo? Ta česká blbost je taková venkovská, taková jako mezi námi. Že? Ta česká blbost je neurbání a včetně i třeba té věci, což nás vrací k té postavě z té knihy, že, jo? Že pociťuje potřebu sebe samu, nějakým způsobem podpořit a skrze nějakou autoritu. Tady jsou to ty biblické zdroje, ale když jako posloucháte lidi jako vyjadřovat s tou autoritou těch blbců ty blbosti, tak velice často skutečně zaznamenáte, že si najdou nějakou referenci, aby to měli zdůvodněný. Že? Samozřejmě ta blbost klesá o to do větších a větších hlubin. Že? V tomhle punktu bych řekl, že ta francouzská blbost je sebevědomější a tudíž si vystačí sama o sobě. Že? Nevím teda, do jaký míry je tohle odlišení srozumitelný, poněvadž ta blbost je velmi, velmi intimní záležitost, čili
Čili proniknout ke kořenům, tedy té, které národní blbosti, to je dlouhodobý proces. Tak my nemáme pokyny od organizátorů, teda máme pokyny, že nesmíme jít dál než za tři otázky, ale nemáme pokyny, jestli smíme nechat vás, abyste se ptali. Navíc na vás vůbec nevidíme. Tak nevím, jestli nám někdo s tím pomůže, jestli jsou tam nějaké mikrofony, jestli máte právo, ale zdá se, že jo, nám tady aspoň svítí. Tak jestli má někdo tu otázku, která lze položit, připravenou? Jsem je všechny odradila. Tady. Jak poslouchám tyto texty, které teda nepovažuji za pro sebe moc velký přínos, tak nabývám takové pochybnosti, jestli autor není velice smutný a velice osamělý. To byla ta otázka? No, do míry, do jaké to mohu posoudit, ani jedno, ani druhé, že jo? Tak můžeme ještě jeden pokus o otázku? Tady? Ještě? Na to já vám dám, samozřejmě, tahle otázka je mi kladena dost pravidelně. Pro mě zůstává zatím, tedy byť je to čtvrtstoletí, co žiju ve Francii, pro mě zatím tím referenčním jazykem zůstává čeština. Což neznamená, že nepíšu nějaké věci francouzsky, ale jsou to tedy ty drobné věci. A neznamená to, že tedy se vyhýbám psaní ve francouzštině. Je možné, že k tomu jednoho dne dojde. Jo? To skutečně jako zatím nemůžu odhadnout. Jo? Ty dva jazyky jsou si velmi nepodobné, podle mě. Já bych šel tak daleko, že bych soudil, že v rámci tedy těch evropských jazyků jde o dva protiklady, jako ta čeština, ta francouzština, to. Ten systém těch jazyků a to myšlení a ta kultura, která v těch jazycích je obsažena, jsou si radikálně nepodobný. Jo. Čili i to psaní potom jako předpokládá do jistý míry jako jiný přístup, že jo, k psaní tedy. Jo. Čeština je jazyk pábitelský, jak známo, že jo. Čeština je podle některých zdrojů jazyk s nejširší slovní zásobou v Evropě. Francouzština byla v té době, to je nějaká studie ze 70. let, francouzština byla snad předposlední, jako hned, jako těsně před tou albánštinou, že jo. Což je jazyk, který vznikl v roce 45, že jo. Čili, ve francouzštině došlo k zajímavému jevu v 17. století, kdy ta akademie se rozhodla zmasakrovat to lexikum, že jo. Ale nicméně, čili vymítili tedy z toho francouzského jazyka veškeré výpůjčky, veškeré italianizmy, provincialismy, veškeré dialektizmy a tak dále, tak dále. A velice zajímavým způsobem tady ty lidi, ty akademici, to zdůvodnili pozoruhodně tedy moderním způsobem, poněvadž prohlásili explicitně, že v omezení francouzského lexika bude napříště spočívat bohatství té francouzštiny. Což je velice moderní úvaha, že jo, na tu dobu. A ono jim to vyšlo v tom smyslu, že v momentě, kdy máte omezený slovník, no tak co se děje? Dějou se dvě věci. Ty slova se stávají abstraktními, konceptuálními pojmy. To je jedna věc, že jo. Druhá věc, ta syntax se začne nějakým způsobem rozvíjet, že jo. Proč říkám protiklad i češtiny? Protože v češtině si uvědomíte, že máte tedy ty velký slovníky, ten devítidílnej příruční slovník, to je 230 tisíc vstupů. Že jo? Ten francouzský ekvivalent, ten Hobert, ten má 90 tisíc vstupů, jo? Takže to opravdu je nepoměrný. Že jo? No na druhé straně Češi si vystačejí s jedním minulým časem, že jo? Byť teda máme jako k tomu různý finty, jak to oklamat. Že jo? No, Francouzích mají 6, že jo? Čili
Ta syntax dohání, že jo, to lexikum, a naopak v češtině to pábení je v podstatě způsob, jak jako uchopit ty věci, že jo. V tomhle punktu bych řekl, že ta čeština je retorická v tomto ohledu, že nejde o to věci vysvětlit, ale jde o to přesvědčit, že jo. A zdali, jako většinou se hodnotí víc právě jako přesvědčivost než přesnost, jo. Jako, já nevím, jestli je to jasný, to, co říkám, že jo. No, ale... Tak ještě jsem viděla jednu ruku, tak dokud nás nikdo nevyhodí, tak je ještě jeden dotaz. Není slyšet. Proč Francouzi oslavují francouzskou revoluci? Jestli jste na to přišel? Díky svému pobytu ve Francii. No. Že k tomu mají ohňostroj. No tak někteří mají, teda oslavujou svatýho, že jo, a jiní oslavujou nějakou dějinou událost, že jo, zásadního typu, no. Dobytí Bastily, ať se nám to líbí nebo ne, tak jako signalizuje začátek nějaké nové doby. No a ať se nám to líbí nebo ne, tak ta francouzská revoluce vymyslela teda tu moderní republiku a zejména vymyslela tedy tu deklaraci lidských práv, či přesněji řečeno, ono se to jmenuje ten originál prohlášení o právech člověka a občana, což je přesnější, neboť jsme tam právě v té dvojí podobě veřejné a soukromé jako člověk a jako občan, což mizí potom z toho titulu. No a to je text, který je, dle mého názoru, existují-li dva konstitutivní texty západní kultury, tak je to Nový zákon a Deklarace lidských práv. Čili osobně nemám za to, že by bylo tak zatraceně od věci ten ohňostroj pouštět teda na toto výročí. No. Tak. Oni ty revoluce jsou různý, že? Oni ty revoluce jako někdy nedají absolutně nic, že jo? Jenom teda tu hrůzu a jenom tu krev, že jo? No a jindy tedy přes všecku hrůzu a přes všecku krev tak vyrukujou s něčím, co nám dodnes slouží jako kulturní reference, že jo? A politická.